Buenos días, dámy a pánové, já vás vítám u naší nové herní série, bude trošku kratší než jakákoliv jiná, ale jmenuje se to Zaklínač, Bílý vlk odchází. Krásná mantikoří zbroj, nová fáze úkolů, něco končí, něco začíná. Tak, no, něco skutečně končí a něco... Doufám, že se brzo rozbije. Ha, výborně, Geralte, taky v to doufám, o to se vůbec bát nemusíš. Ten pohled. Jediné, co tady asi nebude, je... Běž dolů. Tak jo, tak já půjdu dolů. Samozřejmě, že půjdu dolů. Co jiného bych taky asi mohla čekat o to. Cyrio, jen ten strom ozdobili vážně nádherně. Tak. Všude poházené knihy, to jo. Tak, máme tady něco? Heh, asi nic moc, no. Počkejte, to je z jedničky, ne ta hudba? Jo, je to krásný a... Wow, to zamčeno, potřebuješ klíček, ale já nemám klíček. Jo, to je moje staré to, to jo. O tomhle se mi do prdele hodně stýská. Je to takové zakončení vlastně celého příběhu Geralta z Rivie, tak uvidíme, jak si s tím dámy a pánové poradili. Zdravím, Neneke. Rád tě vidím. Dobrý den, Geralte, jsem ráda, že jsi vzhůru. Pomůžeš s úklidem, jsi v podstatě v troskách. Tak to dnes, tohle se nevykroutíš. Ženíš se zítra, dnes pracuješ. Vyhrni si rukávy a pusť se do toho. Vyspal se zoroživa, krásný princi! Nás Neneke vzbudila do práce už tak před hodinou! Nádherně, Lamberte. Kdybych věděl, že budeš zametat ještě chvíli, vstal bych ještě později. Mnohem později. Jo, milé, rád bych ti donesl snídaní do postele. Přijel někdo s tebou? Jola, pamatuj se na ně, že ano. No, samozřejmě. Jaká byla cesta? Dlouho po cestě nás potkalo pár dobrodružství. Co se stalo? Zbojnice, museli jsme si udělat zajížďku a vyhnout se nebezpečným cestám. Musím jít. Než půjdeme. Ještě nikdy jsem tě neviděl z vousy. Přestal se o sebe pečovat. Chceš si je oholit? Co možná nejdřív. Jsou otravný jak osina v zadnici. To jsou mé výrazy. Posaď se, oholím tě, dokud ještě máme čas. Jen mi to trochu zastřihni. No tak se nevrť, už nejsem mladá holka, ruce se mi občas trochu třesou. Výborně, jsme trošku zastřížení tady. Jdi z Neneke do kuchyně, tak jo. Jo, takhle se to dělalo. Dobrý, takže jdeme teda z Neneke do kuchyně, což je fajn. Nějaký pergament, počkejte, to si musím vzít. Podrobnosti o obraně Kaer Morhen. Já nevím, k čemu mi to bude, ale okej. Okay. Něčemu mi to určitě bude.
Hned jak otevřel ty dveře, ty vole, Borka. Ale jako, pak to tady máme. Že by to tady byl. Ty se zapřála i Marigolda. Neneke, ty vážně umíš dělat zázraky. A Geralta, měl si vidět, jak dlouho to trvalo, než jsem ho vzbudila. Vážně, stárneš, Marigolde. Kam se podílo tvé světoznámé tvůrčí myšlení? Kam, ptáš se? Přímo sem, topí se v nádobí, jopsí prdele! Geralt, jdeš se sklem na lo. Yennefer mě ustilo, že jí obstarají čarodějky, ale víš, jaké čarodějky jsou. Jí možná nevadí, že jí méně než ptáci, ale všichni ostatní by měli hlad. Dobrá, ještě jednou ti děkuji za pomoc, Neneke. Mě neděkuji, Geralte. Jsem moc ráda, že jsi konečně rozhodl usadit. Ačkoliv jsem ani nedoufala, že to bude s ní. Neneke. Geralte, jsem ráda. Vážně, vy tak sobě patříte jako málo kdo. Hra byla uložena. Jdem si promluvit teda s Eskelem. Geralte, prosím tě, otevři ty dveře. Jdeme si teda promluvit s Eskelem. Eskel má prostě pro nás asi nějaký vynikající úkol, opět. Ahoj. Dobrý ráno, Geralte. Řekla ti Neneke, co máme dělat? Řekla, kolik myslíš, že potřebujeme? Přinejmenším 6 jelenů, hodilo by se jí pár zajíců, pak vyrazíme na ryby. Vypadáš unaveně. Tak jsem posledních pár dnů jsem vůbec nemohl spát. Asi je něco ve vzduchu. Je noc Midinvajrne. Možná to bude slunovratem. Tak jdeme. Počkej, ustaví. Přinesu pasti. Tak jo, tak já jdu počkat teda ke stájím, jak říkáš. Tak, co pak nás tady čeká? Kaermorhen. Jo. Musím se přiznat, že se to fanouškům hodně povedlo. Zatím to vypadá náramně hezky. A nic, seběhnem to, i když se ráda kochám výhledem na Kaer Morhen, tak musíme spěchat, máme tady velké úkoly a spěchá to. Ne, fakt, hrozně to spěchá. Pamatuju si, když jsme začínali jedničku, zase od znova a tam bylo tady tohle a my jsme scházeli dolů s tou Triss. Až sem a Geralt říká, to znám, finta, otočka a tak dále. Ježiš, to jsou vzpomínky, tyjo. Leto? Vítro, leto, nečekal jsem tě tak brzo. To já taky ne, neměl bych schrnit v postele se svou nastávající. Geralte, starouši! To je nějaký vtip? To snad kurva není pravda! Roči, co tady dělá tenhle ten? Před bitvou s divokým honem, jasně! Tehdy bych to pochopil, ale teď? Ale no tak roči, neděli, že nemáš radost, že mě vidíš. Ty jeden! Uklidni se, Roči. Mám se uklidnit? Jestli si myslíš, že zapomenu na to, co tenhle sráč... Počkej. Co zase? Jo, Geralte, nechoď se vyřve. Radši, ať to zase dostane teď, než aby mě podříznul na svatbě. Leto, sklapni. A ty, Roči, pojď se mnou na okamžik. Musíš se uklidnit a já musím pár věcí vyjasnit. Dobře, jasně. Vez, postavej se u koně a počkej na mě. Ano, pane.
No tak, co jsi mi chtěl říct? Nějaký dojemný příběh o odpuštění, vykoupení a podobných kravinách? Ne. To je dobře, stejně bych to neposlouchal. A teď poslouchej ty, zavraždil mi krále. Všechno to začalo kvůli němu. To kvůli němu už Temerie není svrchovaná, to kvůli němu severní říše čekaly na Emhyra s roztaženýma nohama. Jestli si myslíš, že mu podám ruku, jako by se nic nestalo... Radši nech mě pro Boha mluvit. No dobře, poslouchám. Zkus to pochopit, nepotřebuji, abyste byli zlatem nejlepší kámoši. Dvakrát mi pomohl proti divokému honu. Postaral se o Yennefer, do hajzlu, kdyby nebylo jeho, je možný, že by Vesemir nebyl ten jediný, kdo by tehdy na Kaer Morhen umřel. Mohl bys to být ty, Ves, nebo třeba já, a nebo možná dcery. I když jsem si Foltesa vážil, nikdy bych ho nemohl upřednostnit před svou dcerou, proto není možný, abych Letovi neprojevil vděčnost. A stejně tak za pomoc vděčím i tobě, a právě proto jsem vás pozval oba. Nechci, abys mu odpouštěl, jen abys mě pochopil. Geralte, on zabil. Já vím, ale nedělej to, že tobě samotný můj král vražda cizí. Stejně jako si ty bojoval za Temiry, on bojoval za zbytek svojí zaklínačské školy. A teď za to platí. Pust to z hlavy. Chci, abys tady byl až do konce. Aby spil, smál se a nikoho nezabíjel. Dobrá Geralte, vyhrál jsi. Ale dělám to jen kvůli tobě. A nemůžu slíbit, že mimo hradiště na něj budu hodný. Děkuji, Roši. Potkat se tady s Letem, tyjo. Tady je krásná zima. Jo, tak já jdu teda k té bráně. A počkáme tady na Eskil. O, Eskil se tu nějak najednou vynořil, tyjo. Borec. Tak jdem. Ty jsi nevzal meč, nemám tušení, kam jsi chtěl jít bez něj. Díky. Ten krásný zaklínačský meč na zádech. To je úžasný, tyjo. Je to tak skvělý a nádherný pocit. Jdeme hezky, le, pojď. Jdeme hezky, pojď. Aha. Ale já mám nasledovat na tebe, ne ty mě. Pamatuješ náš první lov? Ne tak docela. Gardy šel napřed a řekl nám, zůstaneme na místě. Jo, vzpomínám, pokládal pasti. A pak jsem jich sám chytil. Zlomil 4 prsty. S ním byla sranda. Pamatuješ, když si poprvé dal vlaštovku? Jo, zvracel pěkných pár hodin. Když Osber věděl, co se stalo, nařídil Gardisovi vydrhnout podlahy na celém hradišti. Stejně jako to děláme dneska my. Bude mi to chybět, ten zaklínač. Tady tímhletím se rozloučíme se zaklínačem na hodně dlouhou dobu. Možná se rozhodnu, že si zase někdy nějaký díl zahraju, ale letos je pěkná zima. Mírná. Ještě že tak údolí je těžko přístupný i bez toho sněhu. Hosti by to hradiště hledali jen stěží. Stopa, bezpočet hodin strávených výcvikem v lese. A k čemu? No, je nám 100 let, přesto jsme zdravější a vypadáme líp než většina třicátníků. A navíc jsme imunní a jen tak se neužereme. To není tak zlý. Já si nestěžu. O,
Ty vole, Gary, dobře ty. Tak to je novinka, ty vole, to je novinka tady toto. Tak jo, běž nastražit pastě, já se projdu s Lukem, třeba na něco natrefím. Tak jo, dámy a pánové, nastražíme pasti a... Jdem na to. Dobré místo na nastražení pasti. Tak. Kam půjdeme dál? Nastražit pastičku tady. Jelení stopy. Dobré místo na nastražení pasti. Čumte, co tu na nás čeká? Harpie! Počkej, jak se vytahuje meč? Yeah! Motherfucker! Jož už ty vole. Mají dokonce udělat, že sníž, ještě ta krev bude stříkat, to je úžasný. Mhm. A čím se zastrkuje meč? Tak to je art. Jasně. Tak, ještě jednu. Hej, se snaží Geralt o to, aby se mu to povedlo, ale nakonec se tak nestalo! Ty vole, co to je? To jsem nikdy neměl možnost vyzkoušet tady toto. Řeknu vám, dámy a pánové, že tohle to jsem ještě nikdy neudělala. A to ani nevím, že šlo. Vlastně on dělal kotrmelce, ne otočky. Už si vzpomínám, když to je krásně udělané tady. 5 let jim to trvalo mimochodem, jo dámy a pánové, 5 let jim trvalo, než tohle to udělali. Tak. Krásně to tady ale mají, krásně si s tím pohráli. Harpie! Mrchy jedny, pojďte sem. Krása. Jo, dobře, ale já bych potřeba třeba vědět, jak se ten meč schovává, protože... Tady máme úkoly. To je vycentrování. Dobré místo na nastražení pasti. Jo, jo, vypadá to na dobré místo, no, přesně, Geralte. Dobrý, jdeme k Eskelovi. Tak jak to jde? No, řekněme, že s příšerama mi to jde líp. Ten zajíc není tak zlý. Jo, skvělá svačinka pro dcery. Doufám, že zaberou ty pasti. Vezmu toho ušáka a pak to tady prohledáme. Možná cestou najdeme ještě něco. Tak pojďme. Bych jít dolů. Dámy a pánové, tady bych to pro tento díl ukončila. Děkuji moc za každý odběr, za každý like, za každé zhlédnutí a uvidíme se u další části na hru Zaklínač. Bílý vlk odchází, takže děkuji, jak říkám, děkuji moc za každý odběr, za každý like, za každé zhlédnutí a uvidíme se teda u další části. Tak zatím adios, amigos.